čeká přední lhota. V obrlích se nedá moc dělat. Musí to oplátat všechno. Tady jsem dělal, že to mám mail, ale ještě jsem nechtěl. Tak jo, ale to já si zlobeně se bude někdo začít. Tak bude chladat hudu. No? Bude pár zůstat svej. Pustil to žžali. Že jsi viděl. To bylo. To jsem hlavně říct.